mateřských center novou celoroční a celorepublikovou kampaň Křídla a kořeny naší rodiny. Vychází to vlastně, když se zamyslíme nad tím názvem, tak rodina jako taková potřebuje mít pevné kořeny, a které získává vlastně v těch generacích. Je tam to zakořenění, zakotvení vlastně těch jednotlivých členů a přichází to v ty křídla, kde vlastně křídla nám symbolizují tu svobodu, kde musíme vlastně těm dětem dát ty křídla jejich rozhledu. Tak ta kampaň je vlastně rozdělená po měsících, každý měsíc má nějaké téma, na které v mateřských centrech jsou připravovány různé aktivity. Tak, ten program Vysí dole na výstavě. Tak, program Vysí dole, kde zároveň poznáte si mateřských center, protože na panelu je síť symbolicky. A na tom jsou navěšené teda letáčky s prezentacemi jednotlivých členských organizací. Vedle potom na tom panelu právě jsou další informace k projektům a rozepsané ty měsíční aktivity ke kampani. Tak ty fotky, které běží, tak to rychle projedeme. Tady je vlastně regionální setkání. Kulatý stůl z roku 2011 a vzadu vlastně byly vidět ty letáčky, které jsou potom taky dole. Tady jsme měli regionální právě koordinátor národního týdne manželství. Tohle je veletrh sociálních služeb, kde se každoročně vlastně prezentuje práce mateřských center. Tady to je bamberiáda, prezentace zase naší činnosti. Tady jsme měli aktivitu s naším partnerem Bezpečně na silnicích OPS, se kterou v mateřských centrech nabízíme preventivní programy silniční bezpečnosti. Výtvarná dílnička, tady je to právě ještě taky s panem Šťastným, který zastupuje Škoda Auto, a i s ním vlastně jsme měli projekty, díky němu se nám podařilo, to je v Sosnové u České Lípy, kde pro nás Liberecký kraj připravil kurzy bezpečné jízdy pro maminky z Libereckého kraje. Tak to je naše jedna z putovních výstav. Tady je představení divadla při zahájení činnosti mateřského centra Štěstí v Žandově. A tady je přednáška z projektu Zdravý úsměv pro mateřská centra, kde teda se snažíme o edukaci především rodičů v péči o zoubky. Tak, tady prezentuju už ani nevím co. A tady to je ještě v té Sosnoví, tady jsme vlastně měli první pomoc, co vzpomínám. Tam jsme oblebovali medvídka. Tak a to už jsou fotky z mého soukromého života, moje krásné děti. A to je aktivita, kterou naprosto relaxuji, a to je pěvecký soubor, kostel, chor, z Jablonce nad Nisou. Jo, a tady ještě první fotka. Projekt sítě mateřských center Společnost přátelská rodině. Je to ocenění. My jsme rozdávali. My rozdáváme ocenění, my oceňujeme společnosti, a původně to byla kampaň, která vznikla v roce 2004, a postupně vlastně se nám podařilo ji povýšit až k tomu, že dostala podporu evropské dotace a je z toho projekt, který je na 2 roky. V loňském roce jsme právě oceňovali firmy z Libereckého kraje a 7 dalších krajů v republice, a v letošním roce nás čeká, nebo aspoň mě osobně, Ústecký kraj a se další. Každý rok je teda celorepublikové kolo, takže větší společnosti, co mají celorepublikovou působnost, tak se mohou přihlásit do toho celorepublikového kola. Tak ještě možná na závěr, že rok a půl jsem si plnila krajskou koordinátorku v Ústeckém kraji, takže jsem měla na starosti celý severní Čechy a musím říct, že jsem se moc ráda vrátila pouze v činnosti v Libereckém kraji, protože ta rozloha a ta náročnost té koordinace byla taková, že opravdu jsem neměla sama dobrý pocit, že tu práci dělám dostatečně, a protože chci opravdu být přínosem pro mateřský centra, a poslední dobou je vlastně lehce na tom politickém poli, tak ráda dělám věci pořádně. Takže to je asi ode mě všechno.